Když jsme pracovali s proměnými, tak jsme vždy přizazovali hodnotu pouze jedné proměné. Název proměné, operátor přizazení a hodnota. Python ale nabízí za využití sekvenčních typů uložit informaci do několika proměných najednou a týhle technice se říká unpacking neboli rozbalení. Já tu mám vytvořenou jednoduchou proměnou, do které teda přizazuju tuple s třema s třema prvkama, Hello World 3,14 a listem vybonacího postupnosti, respektive prvních pár čísel. Vypisuju si ten tuple, pak jednotlivé prvky přizazuju do třech proměných a ty tři proměné si vypisuju. Když si to spustíme, tak vidíme, že to dělá to, co to dělat má. Máme prvky Hello World 3,14 a list a ty jsou pak rozdělený do několika proměných. Jak tohle ale zařídit v takovém jednom, jednom jediným příkazu, jednom jediným řádku? Smažeme si tyhle ty tři řádky a řekneme, že chceme využít proměnou greetings, čárka, proměnou pi number, čárka a flip_number number a do tohohle z toho chceme přiřadit ten tuple. Tohle nám jednoduše stačí na to rozbalení taplu do tělen těch tří proměných. Python si s, tímhle s tím, bez problému poradí a přizadí jednotlivé prvky do těch třech proměných. Když si to teda spustíme teď, vidíte, že nám to udělá úplně to samé a dosáhli jsme vlastně stejného výsledku místo toho, s jedním řádkem, místo toho, aby jsme tady měli tři. Co je ale důležité poznamenat, že kdyby ten tuple, já si tady doplním ještě třeba čtyrku, kdyby ten tuple měl čtyři prvky a my to přizazovali do třech proměných, spustíme si to, tak vidíte, že nám to napíše chybu. Too many values to unpack, expected, 3. Je to samozřejmě z toho důvodu, že máme čtyři prvky, tři proměnné a ta, ten čtvrtý prvek se nemá kam teda uložit. Takže na tohle si musíte dávat pozor. Je teda důležitý, že když máte tříprvkový tapel nebo tříprvkový list a chcete je ukládat do proměných, tak musí těch proměných být taky tři.